Obřadní síní ve městě Hlučíně se předávala ocenění učitelům za náročnou a odpovědnou práci. V březnu bohužel byla taková epidemiologická opatření, že jsme to setkání nemohli uskutečnit, takže dnes jsme se konečně sešli před koncem školního roku s oceněnými pedagogy z našeho regionu. Starosta města nejprve všechny přivítal. Poté se síní rozezněly tóny hudebních skladeb v podání mladých hudebníků, posluchačů místní základní umělecké školy. Poté následovalo slavnostní oceňování pedagogických osobností. Jsem moc rád, že 23 pedagogů převzalo od nás pamětní list jako poděkování za skvělou práci pro žáky, pro školu i pro své obce a města. Hosté v obřadní síni byli seznámeni s jednotlivými nominovanými a jejich činnostmi a záslužnými úkony. Další údaje prozrazovali, kdo osobnosti navrhnul. Každý oceněný přijal z rukou předsedy Sdružení obcí Hlučínska pamětní list. Moc jim děkuji, gratuluji k jejich ocenění a přeji jim nejenom pevné zdraví, ale ať jim vydrží i elán i do dalších let a ať předávají i své zkušenosti těm mladším pedagogům. Učitelé mají za ten loňský a letošní čas letošního školního roku můj veliký obdiv, velký dík, protože to, co zvládli s dětma, ať už přímo ve škole nebo v rámci distanční výuky, která byla neskutečně náročná, jak na přípravu, tak na samotný průběh a potom i to ohodnocení, tak to ještě nikdy nebylo. Takže velký dík, já jsem moc rád, že to všichni zvládli. Věřím, že ta distanční výuka a to, co bylo navíc nebo jinak oproti normální výuce, že to nezanechá ty nějaké negativní stopy v dalším rozvoji našich dětí. Takže moc krát děkuju a přeji jim hodně zdaru do dalších školních let. Já bych popřála všem pedagogům a učitelům hlavně pevné nervy, trpělivost, aby si během prázdnin odpočinuli a aby ten školní rok, který začne v září, aby byl konečně normální a vše se vrátilo do starých zaběhlých kolejí, protože si myslím, že už to všichni potřebujeme. Každého oceněného při cestě do sálu provázel potlesk ostatních hostů. Chci také poděkovat Městskému úřadu v Hlučíně za organizování základní umělecké školy v Hlučíně, za krásné vystoupení. No a všem, co tady byli, tak samozřejmě děkuji, že přijali naše pozvání. Děkuji také Sdružení obcí Hlučínska za podporu této akce. No a samozřejmě i všem, kteří přispěli k dnešnímu krásnému slavnostnímu dni. Po oficiální části následovalo společné občerstvení, při kterém si všichni symbolicky připili na úspěchy v příštím školním roce, ale hlavně na zdraví. Naberte sílu, načerpejte sílu, tak ať se zase na děti všichni v tom září těšíte. A já bych si moc přála, aby to září a ten začátek školního roku se konečně dostal do normálních kolejí. Na vaše zdraví, na úspěchy, na vás. Z Hlučína, Radana Doležilová. Thank you.